V předchozím ohlédnutí za rekonstrukcemi v Moravské Nové Vsi jsme se zaměřili na potřeby dětí školního věku. A jak jsou na tom nyní se zázemím děti předškolního věku v mateřské škole? K ohlédnutí za tím, co bylo a co ještě mateřskou školu čeká, se k nám přidala ředitelka mateřské školy paní Vladislava Časná a společně s paní starostkou Zuzanou Jandákovou zaspomínali, co vše bylo a ještě bude potřeba dokončit. Nyní se nacházíme před budovou mateřské školy. Byla také dost zasažená po tornádu. Díky paní ředitelce byla včas opravena, takže žáčci mohli přijít 1. září do školky. Nejvíce byla poškozen dvoreček mateřské školy, samozřejmě všechny okna musely být vyměněny a vnitřní prostory. Kromě všech těchto oprav v důsledku tornáda mateřskou školu tíží i jiná nutná přestavba. Mateřská škola má totiž jídelnu, ve které se stravují děti z mateřské i základní školy. Do jídelny jsme se následně přesunuli, abychom zjistili, co je zde největším kamenem úrazu. Teď se nacházíme ve školní jídelně, provizorní, která je provizorní už 30 let. Je to největší kámen úrazu Moravské Nové Vsi, protože nemá samostatnou jídelnu s dostatečnou kapacitou pro stravování žáků základní školy a mateřské školy. Jsou to opravdu provizorní prostory a muzejní kuchyň, bych tak řekla, protože je potřeba ji modernizovat. Kolik dětí ze školy se tady stravuje? Stravuje se tady celkem 420 strávníků, kapacita je asi 150 dětí. Jak v jídelně pro 150 dětí se vystřídá těch 400? To je dennodenní kouzlo personálu, jak kuchařek, tak pedagogického dozoru a dětí samotných. Jsou disciplinovaní a mají můj obdiv, protože tady s nima jím každý den, takže vím, co to všechno obnáší. Nejen kapacitní problém, ale také technický problém ukrývá stará jídelna. Dá se říci, že je v havarijním stavu. Problém tady je velký s vodou, s potrubím, které je už v havarijním stavu a pořád praská, takže se stává, že paní kuchařky přijdou do práce a první, co musí dělat, tak musí vytírat kuchyň a jídelnu, aby vůbec mohli začít svoji práci. Nehledě na to, že máme opravdu strach, že to začne praskat v době, kdy a téct voda v době, kdy děti tady stravují se. Teď momentálně to máte nějak provizorně vyřešené? Provizorně vyřešené, což už je taky nějaké pár let, se to spravuje pořád tady s vorkama, které vidíte, a není to šťastné řešení. Jídelnu a školní kuchyni je tedy třeba řešit kvůli všem dětem, které se zde stravují. Dříve školní kuchyně vydávala obědy i pro externí strávníky, co již v dnešní době není z kapacitních důvodů možné. I tuto službu se jídelna chystá obnovit. Jaké městy schystá řešení? V podstatě projekt a projektová dokumentace už je nachystaná k realizaci. Ty přípravy probíhaly už před tornádem a to tornádo to trošičku všechno zpomalilo s tím, že se samozřejmě nejvíc, co trápí, tak jsou finance, protože nevíme, co je první nutné pospravovat. Plán a projekt je pěkně zpracovaný tak, že vlastně bude navazovat na současnou budovu, takže dopředu, kde tady vidíme ty travnaté plochy, tak bude z jedné strany jídelna, z druhé strany tělocvična pro mateřskou školu s tím, že to bude propojené koridorem a školní kuchyní. Jak bude celá akce financována a kdy plánujete zahájení? Akce by měla být financována už samozřejmě z prostředků rozpočtu obce. Zkusíme získat dotace, které na to samozřejmě jsou vypisované a plánujeme nejlépe včera. Díky obrovskému nasazení a aktivitě ředitelky mateřské školy paní Vladislavy Časné mateřská škola byla hned od září po tornádu otevřena. Jak paní ředitelka vzpomíná na ty chvíle? Třídy byly totálně zničené, v podstatě tornádo proletělo přes okna, takže nám nezůstalo jedno jediné zůstalo celé, jedna tabule ze všech vlastně 4 tříd a z kuchyně, protože dole máme vlastně jídelnu a kuchyň. Takže okna, podlahy, osvětlení, dveře, nábytek, pomůcky. Bylo toho opravdu hodně a ještě vlastně veškeré lůžkoviny tady máme vlastně schované v jedné místnostce, tam je jenom závěs, takže všechno jsme museli pořizovat nově. To znamená, že i veškeré vnitřní vybavení bylo teda zničené a odnesené? Nábytek byl hodně poškozený, dokonce máme teda dneska ještě dole stolečky poškozené, které mám v plánu vyměnit, ale nábytek byl tak z poloviny. My jsme ale
chtěli 1. září začít vyučovat. Takže jsme ten první rok nechali nábytek různě stlučený, slepený izolepou a já nevím, čím šlo, aby jsme vlastně mohli zahájit školní rok, ale během vlastně jara jsme dávali dohromady nový projekt a tady nahoře máme dvě úplně nové třídy vybavené novým nábytkem. Nábytek, který byl vlastně nepoškozený, tak se dával do spodních tříd a tam teda zůstal ten původní. Ale spoustu nám toho opravdu to tornádo poničilo. Nejvíce zdevastována byla zahrada mateřské školy. Teďka se nacházíme na zahradě mateřské školy, která je téměř úplně celá nová. Tornádo nám tady poničilo všechno, zejména co mě teda nejvíc mrzí, tak vzrostlé stromy, které nám tady vytvářely takové stinné místa. Rázem se tady z toho stalo takové skoro koupaliště bez vody, kde opravdu teda, když v létě svítí sluníčko nebo už i na jaře, tak se ty děti nemají kde skovat. Zničilo se nám spoustu i herních prvků, ale bylo mě líto všechno úplně likvidovat, takže firmy, které nám to tady kdysi dávali, tak přijeli a co se dalo, opravili a bohužel něco jsme museli i oželet. Do čeho jsme teda hodně energie vložili, tak byl vlastně nový trávník po celé zahradě. Máme tady i nové závlahy, takže tomu jsem hrozně ráda, protože tu trávu, kterou jsme tady měli před tornádem, o tom se ani nedalo povídat, že by to byl trávník. Takže ta tráva byla hrozně důležitá, protože dvoreček považuji za pátou třídu v podstatě naší školky, kde se scházíme po té svačince nebo kolem té 10. hodiny úplně všechny 4 třídy. Takže to je hrozně zásadní prostor. Jak jste vyřešili to, že zmizely stromy a neměli jste tady vůbec žádné stinné místo? Stačilo se zmínit a přišel dobrý člověk, v podstatě dárce, který, když si mě vyslechl, nebo někde jsem o tom mluvila, že mě tohle hrozně mrzí, tak mě druhý den psal, že všechno zařídil, že nám ty stromy zařídí a zajistili nám opravdu 17 krásně vzrostlých stromů. Jaké další možné stinné místo tady ta zahrada nabízí? Nabízí nám úplně nový altán o velikosti 8x10 metrů, který nám vyrostl zase díky dárcům, dobrým dárcům na zahradě a využívají ho nejenom děti ke svým hrám, ale máme v plánu pořádat tady spoustu akcí i s rodiči. Některé už samozřejmě proběhly, takže jsme tomu moc rádi a je to prostě super. Budeme ještě budovat zahradu, jakoby opravdu zahradu, kde budeme pěstovat různé plodiny, budeme tam mít bylinky, chceme si tady zasadit vinohrad, aspoň pár hlaviček, protože jsme tradiční obec, ke které vinohradnictví patří a určitě nějaké ovocné stromy. A bude to vlastně v prostoru za zahradou, je to prostor, který nám náš zřizovatel koupil po rodině, která teda přišla o dům, takže ta školka bude mít dvoreček ještě větší a doufám, že na jaře se to podaří všechno uskutečnit. A ještě bych tam teda zmínila, že tam máme krásný vodní prvek, na který se těší určitě zejména děti, takže si myslím, že se to snad podaří. No. Chtěla bych poděkovat spoustě lidí, jejich některé jména ani neznám, protože od soboty po tornádu se tady vyměnily stovky dobrovolníků. Vůbec jsem tomu ze začátku nemohla věřit, ale ty lidé sem přišli a dělali úplně všechno. Jedni pracovali, jedni nám pomohli finančně a další třeba přivezli nějaké prvky, hračky, pomůcky, takže tohle je opravdu věc, která zaslouží velký dík. A naopak, velký dík patří paní ředitelce Vladislavě Časné za její obrovské nasazení a úsilí dát dětem školku co nejdříve dohromady.